Jo, to říkáte vy z Barcelony. Ty pičo. Ondro, Dívej se na jeho zápas, když jsi tak chytrý. Ondro, kolik znáš týmu ze španělské ligy? Podívej se na španělskou ligu. Ze španělské ligy. Hej, tam bude Porto určitě hrát. Tam hraje Porto, že? Běž spad. Hej, není tam Neapol. Není tam Neapol. Podle mě Porto a Sevilla. Podle mě Porto a Sevilla. A možná Leverkusen ještě hraje. Hej, to bude tak 5 milionů zhlédnutí. A to nejlepší jsme projebali už, ale. No. To musíš hledat na internetu, co abys dokázal, že premiérka je lepší, co? Sráči. Kolik znáš týmu ze španělské ligy? Co? Kolik znáš týmu ze španělské ligy? Všecky. Vyjmenuj nám Jmenuj. 14. A tohle udělá Xbox s malými chlapcema. Mladí chlapci, Znáš Barcelonu, to víme. Barcelona, Real Madrid, Valencia, vole, pak Manchester City. Výborný, ano. Dobrý, Manchester City hraje španělskou ligu a já jdu spát. Ale hrajou poháry. A tam je to šejci. Jo? Bylo by to lepší a zážitnější. Vidíš, že tam hrajou. Ty pičo ti říkám. Messi obránce. Jo, Messi bude obránce a ty se zbláznil. Real Madrid trénuje Messi. Co je zřejmě? Co je? Čekám, Val dál. Val, dělej. A Shakespeare trénuje Valencii. Natřím mě to, dělej, Val. Co ty tam googlíš? Val. Ty musíš hledat, abys věděl. Třeba jo, Když vole. nevygooglíš, tak nevíš. Na co tady valíš? Drž hubu, prosím tě. Ty když nevygooglíš, tak nevíš nic. Ty víš jenom to, co vygoogl, vole, tak neval sračky. Tvůj Liverpool jde úplně do piče. Počkej, ale Manchester City hraje španělskou ligu. Slyšel jsi to? Asi, víš co, jak převádíš posile, tak asi chtěli tolik španělských hráčů, že hrají španělské ligy. Můj Liverpool je tak na dně, pičo, že... To jste vyhráli minulý rok. Počkej, kolikátej Co skončil? jsme vyhráli? Minulý rok. Ty pičo, co minulý rok? To jste vyhráli minulý rok. A co vy machrujete 10 roku dopředu? Já? Co vy machrujete? Minulý rok 3 trofeje. Ty se bude za rok a my machrujeme si co 3 roky. Tak co tady valí sračky? Máme 3 trofeje za rok. Já jsem viděl hodně, ale to ještě ne. Valte do něho. Ty pičo, vy jste tam hrabal. Nemluv, prosím nemluv. Drž hubu. Nemáš co mluvit. Ty trofeje za rok. chceš mluvit, tak nemáš co mluvit. to je dobré, hodně zlé. Pičo, to je tak 5 milionů, kámo. Jestli fandíš Manchester United, tak buď Ano, máte. Manchester United je úplně v piči. Co pustili Ronalda, tak šli do prdele. To máme 3 poháry. Za minulý rok. Gratuluju, jste borci teda. Jste borci, ano, gratuluju. Přesně tolik jich máte vy. 0, vole. Přesně 0. A jo, a to kdy zjistil? Za minulý rok. Přesně 0. Ty pičo, neber furt minulý rok. Ty pičo, vole, to je tady. Běž do prdele, prosím. Běž do prdele. Už jsem teda styděl. On pro osobní zábavu. Já vím, ale... Ne, ještě on se rozčiluje pěkně. A Real Madrid. Prosím, víc natoč. Kam to dáváš? Na šlápku, nebo kam to dáš? Pokračuj. A Juventus jako... Co Juventus? Juventus je dobrý. Proti Juventus je slavný. Juventus je tradice. Jak mu vytáhnu já si nevím. Hele, negooglí to. Ondra ti nadával. Jestli to budeš pičo googlit. Jo, ty pičo, ten tvůj skurvený Liverpool jde úplně do prdele. Totální sráči, který nic nedokážu uhrát. Kopu si tam z hovna na hovno a nedokážu dát gól. To je Liverpool. Kolikátí to skončil? Nultý. Na FIFA. Jo, tak mě stačí. Ondro, ty moc mačkáš tu FIFU. Ty pičo, a tu mám FIFU mačkáváš moc, vole. No, tak jestli jsi z Manchester City přitáhl do španělské ligy. Ondro, a kolikrát do ty jsi mistr světa? Cože? Kolikrát do týdne jsi mistr světa? Nerozumím. Kolikrát do týdne jsi mistr světa? 0krát. Jsi na FIFA, vole. Já FIFA 0krát. Kolikrát Já to nehraju, takže 0krát. 0krát.
Já nehraju FIFU ani nic takového. Já tady nevalím na takový sračky jak vy, vole, jenom vy si tady vymýšláte hovna. Jenom vy tady valíte pičoviny, vymýšláte si. Ondro, když jsme u té tradice, kdo hrával za Barcelonu z České ligy? Z České ligy? Jo. Kdo by se dostal z České ligy do Barcelony, vole, seš blázen. Ty pičo, je tam nejlepším střelcem historicky doteď, vole. Kdo? Hádej. Kdo? Hádej. Když jsi takovej borec, tak hádej. Ty mi řekni, když jsi takovej. Má tam sochu, ty vole. Myslíš si o sobě hovno a víš všecko. Má tam sochu, vole. Moc toho nevíš asi, co? Ne, my ti napovíme, má teda český kořeny. Běž se zahrabat s tím tvým Liverpoolem a do prdele tam jdem patřivu a pak mě vykládej, co je On se neptal na Liverpool, on se ptal na český kořeny v Barceloně. Má tam sochu, vole. Ty víš, že někdo hrál z České ligy v Barceloně. Český kořeny, neříkám Českou ligu. Kdo, jaký Čech kdy hrál v Barceloně, mě řekni. A znáš tu Barcelonu? Kdo hrál jako Čech v Barceloně? Znáš tu Barcelonu? Kdo hrál jako Čech v Barceloně? Znáš tu Barcelonu, tady tak bys tak... Ty vole, když jsi tak chytrý, tak mluv a nedělej tady neval Kubala, hovna. debile. A to slyšel zde. To je kdo? Vygoogli si to, vygoogli si to, Ty pičo, užij si tu tvoju skurvenou Premier League, kde se dofaluje, vole, abych do prdele. Neuvidíš, v životě neuvidíš pořádný fotbal, když se našel. Na Barcelonu se nedívá, na Barcelonu se nedívá. Počkej, kolikrát tam byl Se nedívej, co ty mě chytáš, pičo? Podobný. Asi to vás podělal. Děláš si předal, ty idiote. Víš, jak si nejdělám předal. Jsi normální. Já si to dám. Sedni si. Aro, nech ho. Kolik to má? To má 7 minut, co má?